Seniorský věk nemusí být překážkou v aktivním životě. Dokazuje to projekt s názvem Hradecké poklady, který každoročně představuje aktivní seniory, kteří svým životem inspirují nejen vlastní rodinu, ale i přátelé, sousedy a širokou veřejnost. Za tento přístup k životu Hradecké poklady ocenilo vedení města Hradce Králové v Domě u Špuláků. Letošní skupina oceněných seniorů zahrnuje osobnosti nejrůznějších profesí a také zálib. Nebudu určitě jmenovat všechny, ale celkově by se dalo říct, že zde máme zastoupenou akademickou půdu, máme zde lékaře, máme zde umělce. Takže velmi pestrá paleta hradeckých pokladů. Jsem velice rád, že pozvání přijala paní primátorka a pan náměstek primátorky Verbický, který má v gesci oblast sociálních věcí a zdravotnictví, a těšíme se, že se seniory promluvíme a získáme nové informace o jejich aktivním životě. Ten projekt Hradecké poklady tady existuje více než 10 let a já jsem vlastně poctěna tím, že tady mohu s těmi našimi hradeckými poklady být, a našim seniorům, aktivním seniorům, které tady dnes máme, a všem ostatním bych popřála hodně entuziasmu do budoucích let a přála bych jim, aby se cítili v Hradci Králové stále dobře a aby také byli aktivním přínosem pro naše město a pro náš rozvoj. Já to vnímám jednoznačně jako obrovskou inspiraci a přišel jsem si tady s nima popovídat a vyzvědět co nejvíc věcí, jak to dělají, jaký mají recept, protože samo sebou, až mě bude přes 75, tak bych chtěl být taky aktivní člověk a třeba se něco dozvím, třeba mě něco poradí. Senioři za aktivní způsob života dostali ocenění. V příjemné atmosféře si pak vyměňovali svoje životní zkušenosti a hovořili o tom, jak se v seniorském věku udržet stále aktivní. Mezi oceněnými byla například i bývalá rektorka Univerzity Hradec Králové. Už nepracuju, pracuju na zahradě. Já jsem asi před 3 lety, jsem jak si řekla, že už končím své působení na univerzitě, a protože byli vnoučata malí, chtěla jsem se starat o vnoučata. No a potom zahrádka byla zanedbaná, tak bylo potřeba zahradu dát. A to mě jako naplňuje, bych řekla, až do dnes. Takže jsem změnila tak jako zaměření své činnosti. Ale jsem moc ráda, že jsme tady, protože Hradec je úžasný. Já jsem přišla z Bratislavy a když jsme přišli sem od prvního začátku, jsem měla pocit, že jsem doma. Takže za to jsem vděčná Hradci. Oceňování aktivních seniorů hradeckých pokladů má v Hradci Králové mnohaletou tradici. Letos proběhlo už 12. rokem. Výjimečný projekt má přesah daleko za hranice Hradce Králové a prostřednictvím oceněných seniorů a dalších výstupů, jako jsou například videomedailonky o těchto osobnostech, dokládají, že stáří může být inspirativní a může být pro člověka výzvou a příležitostí právě tak, jako jiná životní období.